Tak jo, páni a dámy, nenechte si ujít Desi Evil INC. Tady tu betu, samozřejmě já vám v rychlosti ukážu první, možná dvě videa. Takže tohle je Vanguard. Tady ta žena jmenuje se Ice, je to Tracker, má z různý zbraně, samozřejmě, že je to Sniper. A tohle vypadá na tanka. Pak jsou tady další, ale ty jsou zavřený. How fuck. What a great... No. I was born ready, baby. A já to budu streamovat. Samozřejmě projdem si aspoň tutoriál. Agent Squire. Jen tak v rychlosti. Doufám, že to nebude načítat dlouho.